V této nahrávce se od úspěšných vlastníků podnikání Amway naučíte, jak s pomocí Jägerova vzdělávacího systému svůj Amway obchod úspěšně vybudovali. Přestože nikdo nemůže váš úspěch garantovat, mnozí z nich prokázali, že tyto myšlenky a techniky vám pomohou vybudovat silný a výdělečný biznes. Je důležité vědět, že úspěchu nelze dosáhnout bez péče o maloobchodní zákazníky, sponzorování a systematické práce. Pojmy jako tenhle biznes nebo tato příležitost reprezentují obchodní a marketingový plán Amway. Účast ve vzdělávacím systému není povinná a koupě pomůcek či přítomnost na setkáních je dobrovolná. Oh, I love you, girl. Hej, holka, já tě miluju. Isn't she incredible? Není úžasná? Oh, man. Hey. I love sleeping with her. Já s ní tak rád spím. Oh, man. Hej, lidi. Do you understand how blessed and how fortunate you are? Uvědomujete si, jak požehnaný jste a jaký máte štěstí? I hope so. Já doufám, že jo. I'm convinced the real reason why somebody doesn't really dig in and do this thing is I don't think you get it. Jsem naprosto přesvědčený o tom, že jestli na tom ještě nemákáte jako blázni, tak ten opravdový důvod je, že vám to prostě nedochází. There's no way in the world that this can flash you by. Není možný to chápat a nic s tím neudělat. We have made a tremendous amount of money in this business and become multi-millionaires. We will make hundreds of millions of dollars in this business in our lifetime. Z tohohle biznesu už jsme vydělali ohromné množství peněz a udělalo to z nás multimilionáře. Z celoživotního pohledu v ně vyděláme stovky milionů dolarů. And it's just amazing to me, all the opportunities we've seen and all the cool things we've seen because of our wealth today. A připadne mi neuvěřitelný, že i přes všechny ty příležitosti, které jsme viděli, a to jsme měli otevřený dveře i k hodně dobrým věcem, díky bohatství, který dneska máme. I have never seen anything that touches the cash flow of this business. Ale nikdy jsem neviděl nic, co by se byť jen vzdáleně blížilo cashflow tohohle biznesu. We have seen everything from oil deals all the way to overseas financial deals to huge construction houses up to 1,000, 1,500, 2,000 homes being built. A matter of fact, here in Phoenix. A to jsme viděli všechno od kšeftů s ropou, přes zámořský finanční obchody, až po ohromný developerský a stavební projekty. To byly čtvrtě čítající 1500 nebo 2000 domů. Shodou okolností to bylo tady ve Phoenixu. And unbelievable opportunities to make tens of millions of dollars. Neuvěřitelný šance vydělat desítky milionů dolarů. And I have never seen anything that touches this business. Ale nic z toho se k tomuhle biznesu ani neblíží. I love this business because you can build this. Víte, proč mám rád tenhle biznes? Protože i vy ho můžete budovat. You can go to Bill Gates' house for the Christmas party. Můžete se jít klidně podívat do domu Billa Gatese na vánoční párty. And we've seen that. We've walked through that home that was assumingly $100 million home. A my jsme ho viděli a procházeli jsme si ten dům, který je za nějakých 100 milionů dolarů. And it's awesome. If you go there, you're going to go just like this. A je to dobrý. Když tam půjdete, tak budete mít bradu takhle. And most of the people that go to that Christmas party, the sad part is it's one of the greatest times of their life. Ale víte, co je smutný? Pro většinu lidí, kteří se tam na tu vánoční party přijdou podívat, to je jeden z jejich životních zážitků. They tell the story for the rest of their life. I was at Bill Gates' Christmas party because their lives are so shallow. A po zbytek života to pak vyprávějí. Já jsem byl na vánoční party Billa Gatese, protože jejich životy jsou tak plytký. And you know what? There's only one guy that gets that house. A víte co? Je jenom jeden chlápek, který z toho má takový dům. Nobody else there. Nikdo jiný. You want to come to my Christmas party? Chcete přijít ke mně na Vánoce? At our house? Do našeho domu? Everything you see there, Cokoliv tam uvidíte, this organization will help you have. je tenhle tým nachystaný vám pomoct získat. You want to go to Dexter and Bertie Yeager's house? Well, they will show you how to have everything they have, and they will do everything in their power to help you have that. Chcete přijít do domu Dextra a Birdie? Tak oni vám ukážou, jak můžete mít všechno to, co mají oni. A udělají všechno pro to, aby vám pomohli to získat. That's very rare. A to je velmi vzácný. You know, A-Rod, one of the highest paid contract in the history of athletic sports. Vemte si třeba takového Alexe Rodrigueze, říká se mu A-Rod. Má jeden z nejlíp placených kontraktů vůbec v historii celé atletiky. We'll never touch the income that we make in this business. Ale absolutně si to nezadá s tím, co my můžeme vydělávat v tomhle biznesu. This is the most unbelievable thing I've ever seen in my life. You can't do what A-Rod does. Tohle je ta nejpozoruhodnější věc, jakou jsem kdy v životě viděl. A vy nemůžete dělat to, co dělá A-Rod. But you can do what I do. Ale můžete dělat to, co dělám já. It doesn't judge you by your color. Nikdo vás tady nesoudí podle barvy pleti.
It doesn't judge you by your past. Thank God. Nesoudí vás ani podle vaší minulosti. Díky Bohu. I don't care if you were in prison. You want to be forgiven? This is the most amazing organization I've ever seen in my life. If you want to be forgiven. Je jedno, jestli jste byli třeba ve vězení. Chcete, aby vám bylo odpuštěno? Tohle je ta nejúžasnější organizace lidí, jakou jsem kdy viděl, pokud chcete, aby vám bylo odpuštěno. It draws a brand spanking new line. Your record doesn't come with you. Nakreslí vám novou tlustou čáru a můžete začít znovu, bez záznamů vaší minulosti. You don't have to have a resume. In a job world, in the corporate world, the resume follows you everywhere you go. Taky nepotřebujete životopis a zápočťák. Ve světě zaměstnání a v korporátu vás tyhle věci pronásledují kamkoliv se pohnete. And you're judged and criticized. A jste souzení a kritizovaní. You're a grown adult, and if you're late for work, you get in trouble. Už jste dospělí a velcí, ale když přijdete pozdě do práce, máte problém. Oh, for God's sakes. Pro Boha. You're a grown adult, and if you're late, you get spanked. Tak vy jste dospělí, ale když přijdete pozdě, tak vám naplácají. How long are you going to do that? Jak dlouho tohle chcete snášet? This country says this, it's in black and white. If you participate in free enterprise, in this country, V americké ústavě je napsáno černý na bílým. Pokud se v naší zemi podílíte na svobodném podnikání, then you have the ability to create wealth. pak máte možnost vytvářet bohatství. I learned this in 7th grade. Tohle jsem se naučil už v 7. třídě. God, we're going to celebrate it here at Thanksgiving here just a little while. A zanedlouho to taky budeme slavit. Bude den díku vzdání. People that eat the most mashed potatoes and the biggest turkeys are the people that never participate in free enterprise. A sranda je, že ti lidi, kteří sní nejvíc bramborové kaše a ty největší krocany, to jsou lidi, kteří se nikdy svobodného podnikání neúčastnili. Exactly what they're celebrating, they don't even participate in it. Zajímalo by mě, co vlastně slaví, když se toho ani neúčastní. If you are in this country and you participate in free enterprise, you have access to over 100 tax write-offs. Jestli se v Americe účastníte svobodného podnikání, tak máte legální přístup k více než 100 daňovým úlevám. And you have the ability to create wealth. A tak máte možnost vytvářet bohatství. People in this country that chooses not to participate in free enterprise and they choose to be employed by a free enterpriser. A na druhou stranu, pokud se v téhle zemi rozhodnete neúčastnit se svobodného podnikání a raději se nechat najmout nějakým podnikatelem, You get maybe a maximum of 6 tax write-offs. tak se možná dostanete maximálně k nějakým 6 daňovým úlevám. And you know what else it says? And you don't have the ability to create wealth. A víte, co z toho taky plyne? Že nemáte možnost vytvářet bohatství. Doesn't matter how good you are at it, it just doesn't work anymore. A je jedno, jak dobrý jste v tom, co děláte, prostě tam ta možnost už není. There's two things that's been taken away from us in the last 2 years. Jsou 2 věci, které nám byly odebrány za poslední 2 roky. Social Security. Sociální zabezpečení. Social Security now has been taken away from us, especially us baby boomers, and that's even changing as we go along. Žádný důchody už nedostaneme, zejména my, baby boomeri, a pokračuje to stále dál. And the older you get, the more you won't get that. It doesn't seem like a lot, but you know what? When you're 65, 75 years of age, an extra $1,000 a month is a lot of money when you don't have any income. A čím starší budete, tím více budete dozvídat, že toho dostanete míň a míň. Víte, ono to nevypadá jako hodně. Ale víte co, když je vám 65, 75 let, tak $1,000 měsíčně navíc je hodně peněz, když nemáte žádný příjem. Well, now that's gone. A teď je to pryč. That's gone. It's not a game. It's not my opinion. Je to pryč. To není hra, to není můj názor. It's a fact. To je fakt. It's gone. Nic nedostanete. And you still pay it. A přitom na to pořád platíte. All the major corporations have failed because of overhead and marketing. Tolik velkých korporací zkrachovalo kvůli režijním nákladům a marketingu. Marketing people aren't listening to because of an iPod and because of TiVo and XM radio. They don't listen to it anymore. Ten tradiční marketing už na lidi nefunguje, protože je tady iPod, TiVo, XM radio. Prostě jsou proti tomu už imunní. So marketing is killing America corporate businesses. And the overhead is absolutely wiping them out. They can't afford to stay in business. A tak marketingový výdaje zabíjejí biznesy celé korporátní Ameriky. Ty výdaje je totálně paralyzují. Už si nemůžou dovolit to dál takhle provozovat. As much as the Great Depression over 50, 60 years ago. And we're walking right into it. Úplně stejně jako v období velké hospodářské krize před 50-60 lety. A my do toho teď přímo kráčíme. It's one of the scariest things I've ever seen in my whole life. But I'm excited because I'm in this business. It's not controlled by the economy. Je to jedna z nejděsivějších věcí, kterou jsem kdy v životě viděl. Ale já jsem nadšený, protože já jsem v tomhle biznesu a ten nepodlíhá žádným ekonomickým vlnám. When times are tough and people don't go to your office or go to your service. Gosh, when times are tough, you don't even get your teeth cleaned. Když je doba těžká a lidi nechodí do vaší kanceláře nebo do vašeho krámku, hele, když jde fakt do tuhýho, tak si klidně i zuby přestanete čistit.
But it's amazing how you'll keep your kids clean. Ale je zajímavý, že svoje děcka vždycky budete umývat. It's amazing how you buy food not from McDonald's, but from yourself, especially when you get paid for it. Je zajímavý, jak budete kupovat jídlo. Ne v Mekáči, ale od sebe. Zejména, když jste za to placený. You have no idea how big this is going to be in the next 3 years. I think we will break more diamonds in this business in the next 5 to 7 years than we have in the history of this business. Nemáte tušení, jak velká tahle věc bude během následujících let. Věřím, že tady vznikne víc nových diamantů během následujících 5-7 let, než kolik jich vzniklo za celou historii tohohle obchodu. Because of what's going on. Proto, co se právě teď děje. Everything is so positive, it's unbelievable. But if you don't believe in it, if you don't get it, it won't happen. Ta situace je tak pozitivní, že je to až neuvěření. Ale jestli tomu nebudete věřit, jestli se podle toho nezařídíte, tak se to nestane. If you got one foot in and one foot out, it ain't gonna work. Jestli budete jednou nohou v tom a druhou venku, nebude to pro vás fungovat. You can drown just as easy as 90% across the lake as you can 10% across the lake. You want to get across the lake, you got to swim all the way. Utopit se můžete úplně stejně dobře na 10% cesty přes jezero, jako na 90% cesty přes jezero. Jestli se chcete dostat přes jezero, musíte plavat až do konce. Hey, how you doing? Good. Are you still in that business? Well, yeah, we are. Čau, jak se máš? Dobře. Ještě pořád děláte ten biznis? No, jo, děláme. That means no. To znamená ne? Are you fired up? A jste zapálený? Yeah, yeah, we are. No, jo, docela jsme. That means no. To znamená ne? Either you're in or you're not. If you treated your job like most of you treat this business, you'd be fired. Buď to děláš naplno, nebo to neděláš. Kdybyste se ke svému zaměstnání chovali tak, jak tomuhle biznesu, tak by vás vyrazili. You start treating this half as serious as you treat your job, I promise you from the bottom of my heart, you will be retired in a year and a half. Tak to začněte brát aspoň z poloviny tak vážně jako svoje zaměstnání a říkám vám, že do roka a půl máte vystaráno. And you will never work again for the rest of your life. A do konce života už nebudete muset chodit do práce. But it's amazing how we poke at it and we play games with it and we're affected by what everybody else thinks. Ale je neuvěřitelné, jak my se s tím páráme, jak se s tím pohráváme a jak se necháváme ovlivňovat tím, co si všichni ostatní o nás budou myslet. Bradley David Duncan got in this business in 1981. Bradley David Duncan vstoupil do toho biznesu v roce 1981. I was 22 years of age, I was smoking pot, getting drunk 2 to 3 nights a week. Bylo mi 22 let, hulil jsem trávu a byl jsem opilej 2-3 večery do týdne. I was going nowhere real fast. My brother was in medical school, 9 years of college, 5 years of specialization. A jel jsem hodně rychle do nikam. Můj brácha studoval medicínu, 9 let na univerzitě, 5 let specializace. My mom and dad were so proud of Greg, it was unbelievable. They were just hoping I'd be a weebelo. Máma s tátou byli na Grega tak pyšný, že to bylo neuvěřitelný. A věřili, že ze mě bude možná tak výbylou. That's a Cub Scout. To je mladý skautík. And my brother gave me a call. I was drinking beer up at the ski hill. I was a big snow skier. I was really doing things that were real beneficial to my future. A brácha mi jednou zavolal, já jsem akorát pil pivo na svahu, byl jsem velký lyžař, jo, dělal jsem věci, které byly pro mou budoucnost opravdu přínosné. And I was drinking beer out of a cowboy boot with holes in the side where you pull your boots on, and as I drank it, the beer was going out the 2 holes. A pil jsem pivo z takové kovbojské boty, co měla po stranách díry, jo, nalil jsem to do boty a pil to přímo z toho, jak to stříkalo těma dírama. Desenex, socks, think about that, just think about it for a minute. Teď tam byl cítit ten Desenex spray na nohy, proposený ponožky, jo. Přemýšlejte o tom na minutku. Kind of tells you where I was at, doesn't it? Ono vám to udělá docela dobrý obrázek o tom, jak jsem na tom tenkrát byl. You know, but I was a good kid. Víte, ale byl jsem hodnej kluk. I was just confused. I was frustrated. I didn't do well in school. Akorát jsem byl pomatený, byl jsem sfrustrovaný, nebýval jsem dobrý ve škole. So I thought I was a loser. Takže jsem si myslel, že jsem loser. Didn't know how to read very well. Nešlo mi číst dobře. And my brother called me up. A brácha mi zavolal. And he said, why don't you come over to Seattle? I was brought up in Montana. A říkal, co jak bys přijel do Seattlu? Já jsem vyrostl v Montáně. All I knew is it was a 2-lane highway and the mirrors clicked when you went by cars. I didn't even know there was 4 lanes going the same direction. I didn't even know that existed. Jediný, co jsem znal, byly silničky, kde byl jeden pruh tam a druhý zpátky, takže jste o sebe škrkli zrcátkama, když někdo projížděl kolem vás. Neměl jsem tušení, že někde existuje 4proudá silnice a to v jednom směru. My brother said, why don't you come out to Seattle? He was in medical school in Seattle, Washington. A brácha povídá, přijeď do Seattlu. On tam studoval medicínu. He convinced me as I was drinking the beer out of my boot. Přesvědčil mě, během toho, co jsem pil pivo ze svý boty. Hey, your brother's on the phone. Hele, máš bráchu na telefonu. Sounds just a minute. I'll be right there.
Řekněte mu, že tam za chvíli budu. Got on the phone, my brother convinced me that I needed to go to Seattle, Washington. I moved to Seattle, Washington, never been in a big city in my whole life. Dostal jsem se k telefonu a brácha mě přesvědčil, že se stěhuju do Seattlu. Tak jsem mu to odkejval a to jsem nikdy v životě nebyl ve velkém městě. And I got there and I walked into this little junky apartment. My brother was $100,000 plus in debt from medical school. Přijedu tam a vidím jenom malý vybydlený byt. Brácha byl víc jak $100,000 v duzích kvůli studiu medicíny. Lori was working as a dental hygienist just to try to keep up with some of the bills. Lori pracovala jako dentální hygienistka, aby mohli zaplatit aspoň nějaký složenky. They're going 100 miles an hour, their hair pulled out, they're frustrated. Řídili se životem 150 kiláků v hodině, rvali si vlasy a byli z toho nešťastní. Greg wrote a Schwinn Varsity 10-speed. Greg jezdil na 10rychlostním kole Schwinn Varsity. Kind of ages us, doesn't Na it? tom se dá sedřít, znáte to? Yellow. Žlutý. To school every day with a backpack and they had one junky car. A s batohem na něm každý den jezdil do školy a měli jednu ojetinu. Little two-tone rust and white Toyota Corolla, and that's all they had. Malou dvoubarevnou bílorezavou Toyota Corollu. To je všechno, co měli. They lived in this dinky little teeny apartment. A žili v tom malinkým, maličkatým bytečku. And I can remember pulling up there, walking downstairs in this little dinky apartment. My brother had a full beard down to here. He thought he was Dexter Yeager. A já si přesně pamatuju, jak jsem tam přijel a šel jsem po schodech dolů do toho jejich malinkatýho bytečku. Brácha měl plnovou až po sem, asi si myslel, že bude jako Dexter Yeager. I sat here and had a beard too. I had a full beard here. Tak jsem si sedl a taky jsem měl plnovou, tady všude. Had a Copenhagen chew in my mouth all the time. A neustále jsem přežvikoval kodaňský tabák. And I walked down in that little apartment. My brother said, I'm gonna blow your mind. Tak jsem šel dolů do toho malinkého bytu a brácha mi říká, až to uvidíš, budeš z toho hotovej. And we stayed up for 5 hours till 3, 4 in the morning. A seděli jsme tam dalších 5 hodin, do 3, do 4 do rána. And we had yellow legal pads all over his little teeny apartment and a calculator because my brother just saw this plan from a guy named Dave Severn. Žlutý papíry jsme měli v tom malém bytě všude kolem sebe a v ruce kalkulačku, protože brácha právě viděl plán od chlapíka jménem Dave Severn. And he says, Brad, we're going to be multimillionaires. A říká, Brede, budeme multimilionáři. And I said, what about medicine? Well, he was 9 years of college and 5 years of specialization in plastic surgery. A říkám, a co medicína? Pochopte, měl za sebou 9 let studia a 5 let specializace v plastické chirurgii. My brother was in this business for 6 months and retired from medicine, quit medicine. Můj brácha byl v tomhle biznesu 6 měsíců a skončil s medicínou. Prostě ho nechal být. My brother was a brand new emerald within a year and a half and he was a diamond within 3 years. Můj brácha byl do roka a půl novej smaragd a do 3 let diamant. My brother retired from medicine so fast it was unbelievable. Můj brácha skončil s medicínou tak rychle, že se tomu nechtělo věřit. Brad Duncan poked along, but at least I built it. I was 6 months into this business and I was a single. A Brad Duncan plácal se v tom sám. Byl jsem 6 měsíců v biznesu a neměl jsem nikoho, ale aspoň jsem to dělal. And I was living in a junky apartment with my cousin who had shown the plan to my brother. A žil jsem v hnusném bytě s bratrancem, který ukázal plán bráchovi. And we were sitting in this dinky little apartment. We had no furniture. I sold my snow skis. I sold my stereo. I sold my bike. Seděli jsme v tomhle vybydleném malém bytě, neměli jsme žádný nábytek, prodal jsem svoje lyže, svoje stereo, prodal jsem kolo. I sold my waterbed. That kind of ages me. I sold my bongs. I sold everything. Prodal jsem svou vodní postel, s tou se mi loučilo hodně těžko. Prodal jsem svoje bonga, prodal jsem úplně všechno. And I was sleeping on the floor. A spal jsem na podlaze. Sleeping on the floor for 7 months trying to build this business, crying myself to sleep every night going, am I really going to be able to build this? 7 měsíců jsem spal na podlaze, když jsem se snažil budovat tenhle biznes. Řval jsem do polštáře každý večer a zoufale se ptal sám sebe. Jsem já opravdu schopný tohle vybudovat? Because it was all about me, building a self-image. The business is a piece of cake, it always has been. Protože to bylo celý jenom o mně, o vybudování mýho sebevědomí. Vybudovat ten biznes už je sranda a vždycky byla. The whole point is you. Do you even believe in yourself? Ale tady jde o tebe. Seš schopnej si věřit? Do you even have a desire to move ahead, or are you caught up in this corporate crap that's going on in this country? Máš vůbec touhu se někam posunout? A nebo už si taky spadl do toho korporátního sajrajtu, které je v téhle zemi všude kolem? Are you worried about what everybody else thinks still, and how old are you? Ještě pořád řešíš, co si všichni kolem budou myslet a kolik ti je let? Your barbecue friends, your beer drinking friends, your dart throwing friends, your Nintendo friends, your pool playing friends. Vaši kamarádi z grilování, z chlastaček, ze šipek, z Nintenda nebo kamarádi z koupaliště?
How do you know all this, Brad? Because that was me. I'm drawing a picture of Brad Duncan. A jak to všechno víš, Brede? Protože to jsem byl já. Jen popisuju svůj obrázek. Brad Duncan. I'm really not pointing the finger at you. You're all perfect. A nikoho z vás tady neukazuju. Vy jste všichni perfektní. I was just sick and tired of being sick and tired of being sick and tired. I was sick and tired of being broke. Mně prostě bylo špatně z toho, že je mi na nic, protože jsem pořád akorát utáhaný. Měl jsem už pokrk toho, že jsem pořád bez peněz. I was sick and tired of lying to me. I was sick and tired of lying to my friends. Měl jsem pokrk toho, že si pořád něco nalhávám a že se snažím něco nalhávat svým kamarádům. And I was scared. A děsilo mě to. Where am I going in life? Kam to jdu v životě? My brother kept believing in me and telling me I was a winner. The key and the point is I was plugged into my upline. My upline who believed in me. Ale brácha ve mně dál věřil. Říkal mi, že jsem vítěz a že to zvládnu. To bylo klíčový v tu chvíli, že jsem byl napojený na svýho uplinea. Na uplinea, který mi věřil. I called him all the time. When's the last time you called your upline? How often do you talk to your upline? You can't build it if you don't communicate. Volal jsem mu neustále. Kdy vy jste naposled volali svýmu uplineovi? Jak často mu voláte? Nevybudujete to, pokud nebudete komunikovat. The reason we have a wonderful marriage is because we talk all the time. Víte, proč máme tak nádherný manželství? Protože spolu neustále mluvíme. I'm not kidding you. I'm long distance. We're talking all the time. We communicate all the time. Nekecám. I mezistátně spolu mluvíme a komunikujeme pořád. I don't care if we're in the same town and Julie's doing some errands or picking up the kids. We call each other 10 times a day at least. A je mi jedno, jestli jsme ve stejném městě, Julie něco vyřizuje, vyzvedává třeba děcka nebo cokoliv, my si voláme 10krát denně minimálně. It's awesome. A je to úžasné. Well, that's why we have a good marriage, communication. No, a proto máme dobrý manželství. Komunikace. Well, an upline's a marriage. It's a relationship. No, a s uplinem sice nemáte manželství, ale je to taky vztah. And the reason a lot of us never make it is because you like it and you believe in it, but you don't have a relationship. A důvod, proč to mnozí z vás pořád nemůžete udělat, je protože se vám líbí, věříte jim, ale nemáte s nima vybudovaný opravdový zdravý vztah. And you can't build it by yourself. You're not that good. A sami to prostě nevybudujete. Tak dobrý nejste. None of you are that good. You have to plug in. You have to have a relationship. Nikdo z nás nejsme tak dobrý. Potřebujeme se na ně napojit. Musíme s nima mít správný vztah. Men have the worst problem with that. A chlapi s tím kolikrát mají největší problém. We have the biggest stinking egos in the world. We are so stubborn. My dokážeme mít to největší a nejsmradlivější ego na světě. Jsme takový berani. And until you humble yourself, you won't be wealthy. I don't believe the Lord will bless your life and allow you to be successful unless you humble yourself. A dokud se nenaučíte pokoře, tak nebudete bohatý. Já dokonce věřím, že Bůh vám nebude dávat požehnání a nedovolí vám uspět, dokud se nenaučíte být pokorní. I think one of the great things Julie and I have done A právě tohle byla jedna z velkých věcí, kterou jsme Julie a já udělali. is we're willing to submit ourselves to my brother Greg and Lori and to Dave and Jan Severin and Ron and George Lee Perrier, 3 unbelievable couples that had what we wanted. Byli jsme ochotní se sklonit a naučili jsme se přistupovat s pokorou. To se týkalo několika lidí. Můj brácha Greg a Lori, Dave a Jan Severn a Ron a George Lee Perrier. 3 fantastický páry, který měli to, co my jsme chtěli. Number one, they had the marriage we wanted. They had the relationship with the Lord that we wanted. They had a financial situation that was unbelievable, and we didn't have any of that. Měli manželství, jaký my jsme chtěli, měli vztah s Bohem, jaký my jsme chtěli, jejich finanční situace byla neuvěřitelná a my jsme nic z tohohle neměli. They had older kids that were turning out to what we dreamt our kids to turn out to. I hadn't raised kids yet. Měli starší děcka, ze kterých vyrůstali takoví mladí lidé, jestli bych si přál, aby jednou byly moje děti. Já jsem v té době ještě neměl děcka. And I believed in association. You're a product of your environment. Whatever you hang around is who you are today. A věřil jsem v ohromný vliv toho, s kým trávíte čas. Jste produktem svýho prostředí. Podle toho, s kým jste v minulosti strávili nejvíc času, takový dneska jste. If you're not building the business, I think you hang around a lot of people that don't build the business. Jestli ten biznis nebudujete, tak asi trávíte příliš času s lidma, kteří ho taky nebudujou. If you're procrastinating, I think you have a lot of friends that procrastinate. Jestli jste zvyklí věci odkládat, tak nejspíš máte hodně kamarádů, kteří věci taky odkládají. If you smoke in here, I think you hang around smokers. Jestli kouříte, tak se asi taky hodně stýkáte s kuřákama. If you want to learn how to do something, you listen to somebody that's done it. A jestli se chcete naučit, jak se něco dá udělat, tak poslouchejte někoho, kdo to udělal. I believe that my whole life. I pray to God you teach your kids that. To jsou věci, kterým věřím celý život. A modlím se, abyste tohle naučili svoje děti. That's what this is really all about, because the mechanics of the business are a piece of cake. Tohle je pro ten biznis rozhodující. Ty technické věci, to už je sranda. I said we didn't have any furniture in our little apartment. We stood up and ate top ramen all the time. Jak jsem říkal, neměli jsme žádný nábytek v našem malém bytě, jedli jsme na stojáka, furt dokola instantní polívky.
My mom would come to town and she'd say, you get one cart. A když za náma přijela máma do města, tak vždycky říkávala, máš jeden vozík. She'd come to town like once every 6 weeks and I'd be able to go to the grocery store and fill one cart up. God, it was like an angel came to town. Přijížděla do města zhruba jednou za 6 týdnů a já jsem s ní vždycky mohl jít do potravin a naplnit si jeden vozík jídlem. To bylo skoro, jak když se anděl snese na město. I was making $7.40 an hour. I still don't know how I even made it. Vydělával jsem 7,40 na hodinu. Do dneška nechápu, jak jsem z toho mohl přežít. But I was building the business. Ale budoval jsem ten biznes. The only first piece of furniture I bought was a shelf out of the catalog so I could stack my products on it in my little teeny apartment. Jeden z prvních kusů nábytku, který jsem koupil, byla police z katalogu, abych je mohl zaskládat výrobkama v tom malinkatém bytě. Still sleeping on the floor. My clothes, my underwear, my jeans, my shirts were stacked all against the wall on the floor. Spal jsem pořád na podlaze. Svý oblečení, spodňáry, džíny, košile, všechno to bylo naskládané takhle u zdi na podlaze. Never had anybody come to our house because we didn't want them to know where we lived and how we lived. Nikdy jsme nikoho nezvali k sobě domů, páč jsme nechtěli, aby viděli, kde žijeme a jak žijeme. But I showed the plan 5 nights a week. Ale 5 večerů do týdne jsem ukazoval plán. I got a ton of no's. A vyslechl jsem si tuny ne. And they beat my self-image up because I already had a low self-image. A každý to ne ještě víc ubíjelo mi už bez tak dost mizerný sebevědomí. But the only reason I made it through is because I communicated. Ale ta jediná věc, díky které jsem byl schopný to ustát, bylo to, že jsem komunikoval se svým upline. God, I got another no. And Greg said, good, it'll build your character. Říkám mu, dneska mi další člověk řekl ne. A Greg povídá, paráda, aspoň ti to vybuduje charakter. You're not going to be worth tens of millions of dollars, Brad, and not go through the boot camp. Nemůžeš vydělávat desítky milionů dolarů, Brede, aniž bys prošel přijímačem a dostal základní výcvik. Quit thinking everything's going to be handed to you. Quit being a wimp. Přestaň být usmrkanej fagán, který si myslí, že všechno dostane zadarmo. I had a brother that was my coach. Měl jsem bráchu, který byl mým nejlepším koučem. Problem is, most of you don't have a coach in here, and that's why you're not growing. Problém většiny z vás je, že takovýho kouče nemáte, proto nerostete. Because you keep thinking you're going to build on your own. How long have you been involved? How many plans have you shown? Protože si pořád ještě myslíte, že to vybudete sami. Tak se podívejte na to, jak dlouho jste zapojeni a kolik plánů ukazujete. This doesn't work. I don't care how great it is. It doesn't work if you don't expose this to other people. It doesn't work. Ono to nefunguje a je mi úplně jedno, jak úžasný jste. Nefunguje to, pokud to neukazujete dalším lidem. Prostě to nefunguje. It's like, it's amazing how some of us will let 10 and 20 years go by and you'll never go out and do what you need to do because you're scared someone's going to bite you or something. Je až neuvěřitelný, jak někteří jsou schopní čekat 10-20 let a nikdy neudělají to, co je potřeba, protože se asi bojí, že je někdo ukousne nebo co. You know, in 27 years in this business, build it, I've never had anybody yell at me. I've never had anybody bite me, slap me, hit me. Věříte, že za 27 let budování tohohle biznesu se mi nikdy nestalo, že by na mě někdo křičel, že by mě kousl, svackoval nebo zbil? The worst thing that ever happened is somebody went, no! To nejhorší, co se stalo, je, že někdo řekl ne. A někteří na to udělají. Oh my God! And you're going to kiss off $100 million, $50 million of income because somebody says no to you? A vy jste ochotný se rozloučit s 50 nebo 100 milionama dolarů jenom proto, že vám někdo řekl ne? You know, I love my pals. I really love my friends. I'm a good friend to have. I got a lot of friends. I'm a people guy. Víte, já mám rád svoje kámoše. Opravdu je mám rád. Sám jsem dobrý kamarád a mám hodně přátel. Mám rád lidi. God, the guy who cuts my grass doesn't even speak English. I love that guy. Vždyť jenom ten chlapík, co mi seká trávu. On ani neumí anglicky a já ho miluju. God, he comes, oh no, I go, you know, I mean, we love each other. Vždycky naběhne, něco na mě začne španělsky šblechtat, já ho podlachtím, obejmu. My se máme fakt rádi. But I gotta tell you something. Ale víte co? My friends don't pay my bills. Mí kámoši za mě neplatí složenky. And I don't have one stinking buddy that I used to get drunk with in college, or one of my church pals today, or anybody else in my life that I love more than that woman. A není jediný týpek z těch, se kterými jsme chlastali na škole, nebo někdo třeba z kámošů z kostela dneska, nebo kdokoliv jiný v mém životě, koho bych měla radši než támhle tu ženu. And when I started listening to people that had what I wanted, instead of worrying about all my brother and sister-in-laws, my aunts and uncles, and all my relatives that are all broke. A když jsem začal poslouchat lidi, kteří měli to, co já jsem chtěl mít, místo abych pořád řešil to, co si myslí moji švagři, tety a strejdové a všichni ti chudí příbuzní. Blaming the government for everything, blaming the president for everything, blaming their boss for everything, and they never look in the mirror and say, hey, good morning, stupid. They never have the guts to admit the truth. Lidi, co za všechno obviňovali vládu a prezidenta a svýho šéfa, aniž by si někdy stoupli před zrcadlo a řekli, dobrý ráno, hlupáku. Nikdy nenašli odvahu si přiznat tu pravdu. God, you only live
live once. Lidi, žijete jenom You jednou. live once. Žijete jednou. My goodness, God doesn't make junk. Pro Boha, opravdu si myslíte, že Bůh dělá zmetky? Well, I'm just not that kind of person. That is the biggest bunch of crock in the world. No víš, ale já na to prostě nejsem ten typ. To je ta největší kravena na světě. You can become anything you want to become. If you've been a wimp your whole life, then let's stop it and change that. Můžete se stát kýmkoliv, kým se chcete stát. Jestli jsi byl padavka celý svůj život, tak to prostě zastav a změň to. You can do it whenever you want. Můžeš dělat cokoliv chceš. Oh, you live once. Žiješ jenom jednou. Well, I've never been very good with people. No víš, ale já jsem nikdy nebyl dobrý na to jednání s lidma. Well, I wouldn't be very good with people either if I talked like you. No to já bych taky nebyl, kdybych takhle mluvil. You can change anytime you want. Ale kdykoliv to můžeš změnit. You want to be big? You got to have the attitude. Chcete být velcí? K tomu potřebujete adekvátní duševní postoj. Brad Duncan, how did you go diamond? I talked about it all the time. Hele, Brede, a jak jsi dělal diamanta? Mluvil jsem o tom neustále. How do you have such a good marriage? I dream about her all the time. I talked about her all the time. Everywhere I go, I talk about her. A jak jsi to udělal, že máš tak krásný manželství? Sním o ní neustále. Mluvím o ní neustále. Kamkoliv jdu, mluvím o ní. I talked my love into her. I talked our success into her. I made it happen because I talked about it and I believed it. The power of the tongue. Doslova jsem to umluvil a pomocí slov ji vnuknul naši lásku. Vnuknul jsem ji náš úspěch pomocí slov. Takhle jsem to stvořil, protože jsem o tom mluvil a věřil jsem tomu. To je síla vyřčenýho slova. Hung by the tongue. Ale někteří jsou schopní se silou svýho vyřčenýho slova za svůj jazyk doslova oběsit. Hey, want to go diamond? Jak se dělá diamant? And you think about it all the time. Pořád na to myslíte. I'm going to be a diamond. I'm going to be free. I'm going to be financially independent, and I'm not letting any stinking relative and stinking friends steal my dream. A mluvíte k sobě takhle. Budu diamant, budu svobodnej, finančně nezávislej a nenechám žádnýho podělanýho příbuznýho nebo kamarádíčka, aby mi ukradl můj sen. I'm going to have a freedom lifestyle, and I'm going to earn my wife's respect and earn my friends' respect. I'm going to blow the nose minds. Budu mít životní styl svobodného člověka, zasloužím si respekt své ženy a svých přátel a těm chytrákům, co se smějou, vytřu zrak. You know, everybody laughed at Brad. Hey, did you hear about Brad? Brad thinks he's going to be financially independent. Víte, a každý se smál Bradovi. Božínku, slyšeli jste o Bradovi? Brad si myslí, že bude finančně nezávislej. And they laughed. Smáli se. They'd sit there and go, yeah, Duncan thinks he's going to be free. Jo, Duncane, tak ty budeš svobodnej. He's going to be free. Víte, on bude svobodnej. And they laughed. A smáli se. And they laughed. Can we have 2 more beers? Můžeme ještě 2 piva? And they laughed. They don't laugh anymore. Ale víte, že už se nesmějou? I'll tell you that. To vám říkám. And if I would have done this one A thing, kdybych udělal tu jednu věc, if I would have done this one thing, tu jednu věc, if I would have listened to them, kdybych je I'd poslech, be broke today, I wouldn't be married to her, and I'd be frustrated. tak bych byl dneska bez peněz, neměl bych za ženu ji a byl bych otrávený. And you know why 99% of you aren't building here? Because there's somebody you keep listening to. And you won't stand on principle and do what's right. A víte, proč 99% z vás ten biznis nebudujete? Protože máte někde nějakýho takovýhohle zmetka, kterýho posloucháte, místo abyste se postavili za principy a šli dělat, co je správný. You are a year and a half away from walking away from a job for the rest of your life, and you won't kick it in? Jste 1,5 roku vzdálený od momentu, kdy už v životě nebudete muset chodit do práce. A vy nevíte, jestli do toho máte šlápnout? You got a family over here that has spent their whole life building a dynasty that thank God you're part of. Máte tady rodinu, která strávila celý život na tom, aby vybudovala dynastii, které děkujte Bohu, že jste součástí. And there are millions of people outside that wall that are looking for an opportunity. They're praying for an opportunity. Even people that don't have Christ in their life, they're praying for it. Za zdma této budovy jsou miliony lidí, kteří hledají příležitost. Modlí se za příležitost. Dokonce i lidi, co nemají Krista ve svém životě, se za ní modlí. And they don't know what they're going to do. Ale neví, co mají dělat. And you do. A vy to víte. It's laying in your lap. Vždyť vám to leží v klíně.
My God, this corporation gave us $74 million of new money. Pánečku, tahle korporace nám dala 74 milionů dolarů nových peněz. Ladies and gentlemen, whether you want to believe this or not, there's not one company in this country today. Dámy a pánové, ať už tomu chcete věřit nebo ne, není druhá takováhle firma v téhle zemi dneska. Excuse me, let me repeat that. There's not one other company in the world right now. Pardon, řeknu to ještě jednou. Není druhá takováhle firma na tomhle světě dneska, That is giving an extra $74 million out of their own pocket because they had a good day. která by vám dala navíc 74 milionů dolarů ze své vlastní kapsy, jenom proto, že měli fajn den. There's not one other one that's doing it. Není jiná, která by to dělala. That's an extra $10 million to your pocketbook, extra money that you wouldn't have made as a diamond already. To je navíc 10 milionů dolarů do vaší kapsy. Peníze navíc, který se zatím jako diamanti nevydělali. Which was already an awesome lifestyle. It's an extra $10 million to you in the next 20 years. Což už sám o sobě byl nehorázný životní styl. Ale teď tam dostanete navíc 10 milionů dolarů během následujících 20 let. And a lot of us are A going, tolik z nás dělá takový, well, we are excited, we are. no jo, my jsme nadšení, We're getting jo, going, but we're not. jo, my to jako We're děláme, not no. really sure. Ale my ještě nějak tak vlastně Why? nevíme, We're not- proč to tak nějak... Why? Proč? Why? Proč? Why? Proč? You're going to make millions of dollars a year as a crown ambassador. You can all be crown ambassadors. Budete vydělávat miliony dolarů ročně jako crown ambasadoři. A každý z vás můžete být crown ambasador. Man, I'm nothing special and I'm going to be one. You want to know why? Because I believe it. Lidi, já nejsem nic speciálního a já budu jeden. Víte proč? Protože tomu věřím. And you can do it if you want to bad enough. A stejně tak můžete vy, jestli to dostatečně hodně chcete. I went from this junky apartment that was a total pile of junk into a little teeny house with 4 other guys. A tak jsem šel z toho malého, zapráskaného, vybydleného bytu, byl to fakt humus, do malinkatého domku se 4 dalšíma chlápkama. 5 bedrooms. We all had a bedroom for an office and one bedroom we made our bedroom. Byl to 5pokojáč, 5 ložnic to měl. Každý jsme si z jedné ložnice udělali kancelář a jedna ložnice, to byla naše společná ložnice. It was like a bunk room, except all the mattresses were on one floor. We were broke. We had junky jobs, but we all had a dream. Nebo spíš bunkr. Matrace se tam válely po celé podlaze, byli jsme bez peněz. Měli jsme mizerný zaměstnání, ale všichni jsme měli sen. Almost every one of them. In fact, all 4 of them quit the business. Teda téměř všichni. Ti 4 totiž ten biznis vzdali. And I stayed in. A já jedinej zůstal. I'd put my suit on, my corduroy beautiful suit, the first suit I ever had, Hodil jsem na sebe oblek, můj manchesterový oblek, první oblek, který jsem kdy měl, with my zip brown shoes on the side. s hnědejma bodkama se zipem na boku. And I had a vest that was corduroy too. I could never understand why I was sweating all the time. Měl jsem vestičku, která byla taky manchesterová. Jsem nechápal, proč se pořád potím. And I'd walk down that staircase every single night after working labor, construction, sawdust in my hair, filthy dirty, Seattle, Washington, usually sopping wet. Ale sebil jsem ty schody každý večer po práci, když jsem makal na stavbě, piliny ve vlasech, špinavej, promoklej, jo, tak jak většinou v Seattlu je pošmorno a mokro. 9-hour day, come home, sop wet, and I put my head in my forehead in the shower against the shower and just go, A po 9hodinové směně přijdu domů, špinavej a promoklej, lezu pod sprchu čelem nahoru a říkám si, oh God, Pane Bože, why do I keep believing I'm gonna build this? proč jim pořád věřím, že tohle vybuduju? All I wanted to do was go watch TV and order a Domino's pizza or something. Ze všeho nejradši bych si teď sedl k televizi a objednal si nějakou pizzu nebo něco. But I got out and put that stupid suit back on and got in my junky car. Ale místo toho jsem vylez ven, hodil na sebe zase ten pitomej oblek a nasedl jsem do té svý mizerný rachutiny. Every time I'd walk down the staircase, there'd be my buddies drinking beer, eating pizza, watching TV, have some friends over, maybe some cute girls over. A kdykoliv jsem šel zase po těch schodech dolů, vždycky tam seděli ti mý kámoši, pili pivo, jedli pizzu, koukali na televizi, měli tam pozvaný nějaký svoje kámoše nebo občas i nějaký hezký holky. And I'd be walking down the staircase and they'd go, oh, there he goes.
our little successful friend. A jak jsem šel po těch schodech, tak se vždycky ozvalo: a pozor, už to přichází, náš malej úspěšný kamarád. And I'd walk out to my Oldsmobile Cutlass, 1977. A já jsem prošel kolem, nastoupil do svého Oldsmobilu Cutlass z roku 77, Baby blue and rust. dětská modroučka s rezavýma doplňkama, Ugliest car you ever saw. hnusnější auto jste neviděli, And I'd get in that thing and I'd cry half the time to my board plans. ale vlezl jsem do toho a probrečel jsem polovinu cesty na svý plány na tabuli. And what am I doing? Říkám si, co to dělám? You know what the key was? At least I did it. Ale víte, co bylo rozhodující? Že jsem je dělal. How many plans you show last week? Kolik takových plánů vy jste za poslední týden ukázali? You show this to 2 to 3 people, that's 10 people a week. Plán se dá ukázat klidně 2-3 lidem a jestli ho takhle uvidí dohromady nějakých 10 lidí týdně, Mark my words, you'll be making more money on the side within 1 year than you are right now. dobře si zapište moje slova, tak do roka budete na vedlejšák vydělávat víc peněz, než kolik teď vyděláváte dohromady. It's not the amount of money I make that's so amazing. It's the kind of money I got. A vůbec přitom nejde o to, kolik peněz vydělávám, ale jakým způsobem je vydělávám. The difference from my 50 grand and your 50 grand is if you don't go to work tomorrow, you don't get paid. Rozdíl mezi mýma 50 000 a tvýma 50 000 je v tom, že když ty zítra ráno nepůjdeš do práce, tak nedostaneš zaplaceno. If I died tomorrow, she would make millions of dollars for the rest of her life just because I had the guts to go show the plan. Ale když já zítra umřu, ona bude vydělávat miliony dolarů po zbytek života, jenom proto, že jsem měl tu odvahu, abych šel a ukazoval ten plán. And the plan is an awesome A plan. ten plán je úžasný. You'll talk about your basketball team and you'll talk about your college football team and your pro football team and you can't wait to go do that stuff. A vy mi chcete říct, že se radši budete bavit o svým basketbalovým týmu, nebo o svým fotbalovým týmu z vejšky, nebo o týmu mistrů a o tom, jak se nemůžete dočkat, až je zase uvidíte? But you won't show them a plan that is awesome. Ale neukážete jim ten plán, který je tak geniální That will change their whole life. a který jim může změnit celý život. I don't know, I'm kind of scared to do it. Why? No, když já se toho trochu bojím. Proč? I don't know. Když já nevím. You need to figure that out, Buzz. No, tak to budeš potřebovat zjistit, kámo. You're not dumb. Ty nejsi hloupej. But if you don't build it, you're going to be a very lonely 65, 75-year-old person. Ale jestli to nevybuduješ, tak z tebe jednou bude velmi osamělej 65 nebo 75 letý člověk. Very, very lonely. That will spend your life downsizing. Velmi, velmi osamělej, který stráví zbytek života tím, že se bude uskromňovat. And then defending why you're downsizing when the truth is you're just broke. A budete hledat důvody, proč je vlastně v pořádku se uskromňovat. Když pravda je taková, že prostě nemáte na výběr, protože jste bez peněz. And finish bad? Finish crappy in your life? A končit na mizině, končit svůj život v mizérii. When you should be finishing huge. A přitom jste mohli končit obrovští, Like my mom and dad. jako můj táta s mámou. My dad owned 5 multi-million-dollar corporations. Můj táta vlastnil 5 multimilionových korporací. He was a stud in his town and everybody knew him. He sat on every board. Byl to lídr ve svém městě a každý ho znal. Patřil do každého výboru. And my dad sold every one of those companies and built this, and his country club friends laughed at him like my broke pot-smoking friends did. A táta prodal všechny ty společnosti a budoval tohle. A jeho kamarádi z country clubu se mu smáli úplně stejně, jako mě se smálí mý švorcoví kámoši, co kouřili trávu. My dad was Byl z shocked. toho v šoku. He said, my 50-year-old friends are as stupid as your pot-smoking friends. Říkal, ti mý 50letí kámoši jsou stejně blbí, jak ta tvá banda hašišáků. And my dad built it anyways because he loved us more than he loved his stinking friends. Ale táta šel a budoval to stejně, protože nás měl rád víc, než ty svý uprděný kamarádičky. And my dad's a diamond today. My mom and dad are diamonds, almost EDCs that have a huge income coming in, and they have a life at 72 years of age that would blow your mind. A dneska jsou máma s tátou diamanti, jsou skoro EDC a mají masivní příjem ze svého obchodu. A ve svých 72 letech mají životní styl, ze kterého byste byli hotoví. They're free, they're making money, they're building a bigger house at 72. Jsou svobodní, vydělávají peníze a budují ještě novej, ještě větší dům ve 72 letech. And all my broke relatives who work for the government go, well, how come you're building a bigger house? What do you need a big house like that for? A všichni ti chudí příbuzní, co dělají pro stát, říkají, a proč chcete stavět větší dům? Na co ho jako potřebujete?
Oh, just to tick you off, Frank. Třeba jenom, aby jsme tě naštvali, Franky. I'll tell you why they're building a bigger house. Já vám řeknu na co. Because my dad says this. He says, I'm the patriarch of my family. Protože táta řekl, já jsem patriarcha téhle rodiny. And we're not going to go to Greg Duncan's house for Thanksgiving and Christmas. And I'm not going to Brad Duncan's house. And I don't care how big they are. I'm the head of this family. And you're coming to my house for Christmas. A já nebudu chodit na díku vzdání a na Vánoce ani do domu Grega Duncana, ani do domu Brada Duncana. A je mi úplně jedno, jak velký jsou. Já jsem hlava téhle rodiny, takže přijdete ke mně na Vánoce. But you know what happens if you lose your dream? You downsize and go to your kid's house. And you get some stupid townhouse or some little apartment because you lost your dream. Ale víte, co se stane, když ztratíte svůj sen? Uskromníte se a půjdete do domu svých dětí. A skončíte v nějakým malým městském bytě, protože jste ztratili sen. And if you think that's the way God wants you to end up, you don't think or read the what things I do. A jestli si myslíte, že takhle to s váma Bůh nakonec zamýšlel, tak neuvažujete tak jako já a nečtete to, co já. This business allows you to win. Tenhle biznis je tady od toho, aby vám umožnil zvítězit. You're busting your butt every day for a benefit that you're going to get screwed on? Opravdu chcete každý den dřít na někoho cizího kvůli pár hloupým benefitům, skrze který si vás může koupit a ovládat si vás, jak se mu zachce? I work here, and the only reason I work here is they got good benefits. Já tady totiž pracuju, protože tady mám dobrý zaměstnanecký výhody. That's your life? That's your dream? Aha, a to je jako tvůj smysl života? To je tvůj sen? Your whole life is going into a benefit that you're going to get screwed on? Celý svůj život jako podřídíš nějakým benefitům, díky kterým si tě můžou vyždímat? Are you kidding me? To si jako děláš srandu? No, I'm not kidding you. That's exactly one of the biggest problems in America right there. Ne, ale já si srandu nedělám. Přesně tohle je totiž jeden z největších problémů současné Ameriky. We are so busted, but we always did whatever it took. Byli jsme na mizině, ale vždycky jsme udělali cokoliv by bylo potřeba. I can remember when we were building this thing, I was pounding it. After 6-7 months in the business, I was like 1,000 PV, and I was so frustrated. Pamatuju si, jak jsme to budovali. Já jsem do toho bušil ze všech stran a po nějakých 6-7 měsících jsem měl asi 1000 bodů. Byl jsem z toho nešťastný. But within 11 months, which means really I built it in about a 5-month time period, we only had 400 products, you have over 2 million. Ale během 11. měsíce už to bylo všechno jinak, což vlastně znamená, že to hlavní jsem postavil během 5 měsíců. A to jsme měli jenom nějakých 400 výrobků. Vy máte přes 2 miliony. That's amazing, by the way. How do we didn't have a system like this? The Jaeger's whole system just goes click, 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 click. God, man, we didn't have audio shows up here. We had slideshows. A to je úžasný mimochodem. Nebo další věc, mít takový systém jako tenhle, kdy Jaegerovi ho dovedli do bodu, kdy vy tady můžete dělat jenom takový klik, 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 klik. Víte, že my jsme nikdy neměli na konferencích takovouhle zábavu a hudební show a podobně? My jsme měli slideshow. And the guy go, this is us when we got our first motorhome. Tam Borec nahodil folii na miltár a povídá, tohle jsme my, když jsme si koupili svůj první obytný autobus. Wow! We didn't have any of this kind of stuff. Neměli jsme nic z toho, co vy tady dneska máte. Look at this camera. That camera cost more than my first house. Podívejte se třeba tady na tu kameru, co nás tady dneska natáčí. Teď tam musela stát víc než můj první dům. And they got 4 of them in here. A to tady vidím 4 takový. You know how unbelievable that is? They invest their life and their money back in so it's better for you and easier for you. Chápete, jak fantastický to je? Oni investují svůj život a svoje peníze zpátky do toho, co dělají, aby vy jste to měli lepší a jednodušší. And now they have profits that are now over $400 million paying you back in profits every year. This company will go to 10 billion and 20 billion. It is going to be gigantic. A teď do toho firma, která jenom tady dneska vyplácí odměny přes $400 milionů ročně, tahle firma půjde na obraty 10 miliard a 20 miliard. Bude gigantická. And either you're going to be part of it or you're not going to be part of it. A vy toho buď budete součástí, nebo nebudete součástí. The Jaegers, Julie and I are going to sponsor a lot of your friends in the next 10 and 20 years. Either you're going to sponsor them or we're going to sponsor them because I ain't quitting. I'm going to build this all the way into my grave. Well, God, don't you plan on doing nothing else? No, this is our Christian walk. We change lives. Jaegerovi, stejně jako Julie a já, hodláme zasponzorovat hodně vašich přátel během následujících 10-20 let. A buď to zasponzoruješ ty, nebo to uděláme my. Protože já nekončím. Já to budu dělat až do hrobu. Well, God, don't you plan on doing nothing else? No, this is our Christian walk. We change lives. A ty jo, to jako nemáš už plánu dělat nic jiného? Ne. Tohle je naše misie. My měníme lidský životy. Retirement to me isn't sitting on the yacht.
giggling and laughing and saying stuff like, well, we worked hard, so we deserve this. Odchod na svobodu pro mě neznamená už jenom sedět na jachtě a chechtat se a říkat, no, pracovali jsme tvrdě, takže si to zasloužíme. I just don't live that way. I don't think that way. Já prostě takhle nežiju, já takhle neuvažuju. I think our life is blessed. I do believe it's blessed because we're dedicated to it. Já myslím, že náš život je požehnaný. Věřím, že je požehnaný, protože jsme mu dali závazek. Aren't you bored? No, I'm not bored touching lives. Are you bored with the Bible yet? A to z toho jako ještě nejste znuděný? Ne, nás možnost dotýkat se dalších životů nenudí. A co Bible, taky tě ještě nenudí? Not volume 2 ain't coming out. Druhý pokračování už mít nebude. Are you bored with the basic simple principles of your marriage because the divorce rate's now up to 65 and 70%? A tebe ještě nenudí základní jednoduchý principy zdravého manželství? Protože rozvodovost je dneska k 65 až 70%? And those people got bored with marriage. To jsou ty lidi, co je to už nudilo v manželství. I'm not bored with marriage. A věřte, že mě to v manželství nenudí. I love her and I'm dedicated to her. Já ji miluju a jsem jí naprosto odevzdaný. I don't care what she ends up looking like someday. She may end up going on a Twinkie diet and ended up 350 pounds. A je mi úplně jedno, jak bude vypadat. Možná se dá na koláčkovou dietu a bude mít 200 kilo. And I'll tell you what, no matter what happens, I love her with all my heart and I'm dedicated to her. Ale stejně vám řeknu, že bez ohledu na to, co se stane, já ji miluju a mám k ní závazek. There is no back door in my life. There is no exit. V mém životě nejsou žádný zadní vrátka, žádný únikový východ. I am dedicated to that woman. I will be married. Své ženě jsem zavázaný a tak to zůstane. I'm all in. Jsem v tom naplno. I am all in. Naplno. And you know what? A víte When you co? treat this business as serious as I treat my marriage, you will be a multi-millionaire. Až začnete tenhle biznes brát tak vážně, jako já beru svoje manželství, tak budete multimilionáři. But 98% of you in this room have one foot in and one foot out. Ale 98% z vás jste jednou nohou v tom a druhou jste venku. You're fired up, but you don't even have plans booked this coming week. Jste zapálení a přitom ani nemáte domluvený plány na příští týden. I want to build it. I'm really excited, but Chci to budovat, jsem z toho fakt nadšenej, víš, ale as soon as a friend asks you to go drink a beer, a friend asks you to go out and play volleyball, a friend asks you to go to a Diamondback game, a friend asks you to go to some Bible deal at the church, and before you know it, you're off track and you haven't even started. a pak stačí, aby vám zavolal kámoš a pozval vás na pivo, nebo na volejbal, na zápas Diamondbacks, nebo na nějaký dobrovolné aktivity v kostele. A dřív, než si toho všimnete, máte zaměření fuč a to jste ještě ani nezačali. And you better be careful. A na to si musíte dát pozor. I love you guys, and I want the best for you. Mám vás rád, přátelé, a chci pro vás to nejlepší. I hate beating around the bush. I hate politics. I hate religion. I love the truth. Nenávidím chodit kolem horké kaše. Nemám rád politiku, nemám rád náboženství, ale miluju pravdu. I believe in the truth. I believe in all of my heart that the truth will set you free. A věřím v ní. Celým svým srdcem věřím, že pravda vás osvobodí. And as long as you kid yourself and lie to yourself, you will never be free. A dokud si budete některé věci nalhávat, tak nikdy nebudete svobodný. Well, I'm excited. My wife's not quite there. Well, then you have a marriage problem. Fix it. No já jsem nadšenej, ale moje manželka tak úplně ne. No tak máš problém v manželství. Tak běž a sprav ho. And quit letting year after year after year go by. Well, my wife supports me. Oh, that's the biggest bunch of crap I've ever heard in my life. A přestaň nechávat běžet roky a roky kolem s tou blbou výmluvou typu no moje žena, já mám její podporu. To je ta největší hovadina, jakou jsem kdy slyšel. Support you. That isn't how you build a business. Podporu? Takhle se nebuduje rodinná firma. We're all in together. 100%. That's why we are where we are. My jsme v tom oba naplno, společně. Proto jsme tam, kde jsme. Thank you for supporting me. I'm going to go do it. You go do your thing. That's the way the corporate world works, and that's why they're all broke. That's why they're all getting divorced. Děkuji, že mám tvoji podporu, já to teda půjdu udělat a ty si běž dělat svoje. Takhle to funguje v korporátu, přátelé, a proto je jich většina na mizině a před rozvodem. You want to get all in this business? Get all in and become the Jaeger's best friends. Chcete z tohohle biznesu dostat všechno? Tak do něho skočte oba naplno a staňte se nejlepší přátelé Jaegerových. Get to know them, find out how they tick, find out what they need to do next. Well, sometimes I don't quite agree with them. Poznejte je, zjistěte, jak fungujou, naučte se chápat, jak uvažujou. No, ale já s nima teda někdy moc nesouhlasím. Guys, if I spent my life worrying about Greg Duncan and Dave Severin, whether I agree with them or not, I'd be busted. Přátelé, kdybych strávil život tím, že budu řešit, jestli souhlasím se vším, co Greg Duncan a Dave Severin řeknou, tak to bych se daleko nedostal.
As long as they don't buck God's laws or man's laws, it doesn't matter. Because opinions came from gossip and opinions will always bury you. Dokud ctí lidský zákony a boží zákony, tak na tom nezáleží, protože názory pochází z drbů a proto vás vždycky zničí. There's a lot of things that I don't agree with Greg and Dave and Ron. Je hodně věcí, ve kterých s Gregem, s Davem a s Ronem nesouhlasím. But as long as they don't buck God's laws and man's laws, we've made a commitment to each other that we're going to listen to them and we're going to follow them as long as they don't lie to us. Ale dokud ctí lidský zákony a boží zákony, dali jsme si vzájemně závazek, že je budeme poslouchat a budeme je následovat, dokud nám nebudou lhát. Because there's going to be a lot of things I don't agree. If you start going in the arena of, well, I don't quite agree with that, then you'll never be successful. Protože přijde ještě hodně věcí, na kterých se nebudeme shodovat. Takže pokud se necháte nachytat do té pasti, já s nima ale nesouhlasím, tak nikdy nebudete úspěšný. You'll start picking things apart and you will kill yourself. Začnete se v tom piplat, začnete to rozpitvávat a zničí vás to. And 10 years will fly by and you'll still be 3000 PV. A 10 let proletí kolem a vy budete pořád na 3000 bodech. And that's crazy. To je bláznivý. Yeah, I kissed off $80 million because I didn't quite agree with what Dex said that night. Jo, já jsem se vykašlal na $80 milionů, protože jsem tak úplně nesouhlasil s tím, co Dexter říkal ten večer. Yep. Boy, that's intelligent. No, to je fakt chytrý. Be careful. Dávejte si pozor. There's some of the finest people I've ever met. Bertie Yeager, my gosh, she is a kick in the pants. Jsou to jedni z nejskvělejších lidí, jak jsem kdy potkal. Bertie Yeager, panečku, tam je tak nakopala do kalhot. You get to know Bertie Yeager, you want to get to know Bertie Yeager, and you find what's great about Bertie Yeager, you will fall in love with her. Až dostanete šanci potkat Bertie Yeager, když budete chtít poznat Bertie Yeager a odhalíte, co je na ní tak fantastického, zamilujete se do ní. You find what's right with Dex. Well, he sure talks a long time. You sure work a long time. What are you talking about? Až zjistíte, co je skvělý na Dextrovi. No, on vždycky strašně dlouho mluví. No vidíš, a ty zase strašně dlouho trčíš práci. Není to zajímavý? Dexter Yeager's where he is because he stands on principle and he speaks the truth. Dexter Yeager je tam, kde je, protože pevně stojí za principama a mluví k lidem pravdu. The people don't judge him, but the people who choose to be on his team are the ones who are making have a great life and big money. A ti lidi, kteří ho nesoudí, to jsou ti, kteří se rozhodli být v jeho týmu, žít skvělý život a vydělávat obrovský peníze. Money doesn't make you happy. Don't ever think it will, because it will not. Peníze vás šťastnýma neudělají. Nikdy si nemyslete, že to tak je, protože to tak není. It's funny of the people in here that go, well, money's not a priority in our life and we're not money oriented. Ale je sranda, když pak přijdou lidi a říkají, peníze nejsou v našem životě priorita. My nejsme na peníze. But you're the one who buys lottery tickets, which makes us another liar. Ale pak jdou a koupí si tikety do loterie. A sami sebe usvědčí z toho, že jsou lháři. Liar, liar, pants on fire. Lháři, vokatí, hoří jim díra do gatí. We lie so much, you got a burn hole in your butt. Tak moc si lžem do kapsy, že z toho máme na zadku pálenou I díru. got sick of lying. I was a liar. I always lied to myself. A já už jsem měl pokrk toho lhaní. Byl jsem lhář. Pořád jsem si něco nalhával. Well, I'm doing pretty good. I was not. No, daří se mi docela dobře. Ale to nebyla pravda. We lie so much we don't even know when we're lying anymore. How's it going? Pretty good, liar. It just goes on and on and on. Tolik si lžem do kapsy, že už ani sami nevíme, že je to lež. Jak se ti daří? Docela dobře. Lháři. Chápete? A takhle to jde dál, dál a dál. I love my job. Já miluju svoje zaměstnání. Really? Really? You'd rather go to work every single day than go to Maui next month for 2 months with your 3 or 4 of your best friends? Takže radši budeš chodit příští 3 měsíce do práce, radši, než aby si jel na Maui na 2-3 měsíce se svýma nejlepšíma kamarádama? I will never buy that package. Sorry, ale to ti nebaštím. I don't believe it. Prostě tomu nevěřím. My husband really likes what he does. He's really, really fulfilled. Víte, můj manžel opravdu miluje to, co dělá. Ho to opravdu naplňuje. And he leaves you 8 to 10 hours a day. Jasně, a každý den vás kvůli tomu na 8-10 hodin opustí, že? Well, I'm not mad at you, but you don't think like me. Já se na vás nezlobím, ale neuvažujete jako já. I don't do things because I like it. I do it because it works. Já nedělám věci, protože mě to baví, dělám je proto, že fungují. So I can do the things that I really, really want to do in life. A to proto, abych pak mohl dělat ty věci, které opravdu v životě chci dělat. One of the wealthiest men I've ever met told me, he says, have you ever noticed people always say they love what they do are always broke? Jeden z nejbohatších lidí, jaký jsem kdy potkal, mi jednou řekl, všiml jsi někdy, že ti lidi, kteří říkají, že dělají to, co milují, jsou vždycky bez peněz? He said, I've never done anything out of love for money. The book I read says you never do anything out of love for money. Protože já nic nedělám z lásky k penězům. V té knize, kterou já čtu, se píše, že nikdy nic nebudeš dělat z lásky k penězům. And how many of us in our room say, well, I love what I do. A přitom, kolik z nás máme v hlavě ten program, díky kterému automaticky říkáme, já miluju to, co dělám.
Well, then I guess that guy's pretty smart. Because he looked at me and he said, have you ever noticed how people that always say they love what they do are always broke? No, tak pak ten člověk byl evidentně hodně chytrý, protože se na mě podíval a povídá, všiml jsi někdy, jak lidi, co vždycky říkají, že milují to, co dělají, jsou vždycky bez peněz? And I can remember saying no. A já si pamatuju, jak jsem řekl, ne, I never noticed that. nikdy jsem si toho nevšiml. He said, go home. We were sitting in a hot tub in the Virgin Islands. He said, go home and look at it. Tak říkal, tak běž domů. Seděli jsme u něj ve výřivce a on povídá, tak běž domů a pozoruj to. The next day I walked around and I couldn't believe how many people came up to me and I didn't even ask them. God, I love what I do. Ten další den jsem byl mezi lidma a nemohl jsem věřit tomu, kolik lidí za mnou přišlo a řeklo mi to, aniž bych se jich na to ptal. Tyjo, já tak miluju to, co dělám. And I went, that's amazing. Tak si říkám, to je neuvěřitelný. Not only the people that I got in discussion said, how you doing, how's your job going? Oh, it's great, it fulfills me, I love it so much. A tak pak byla docela sranda s těma lidma, se kterými jsem se dostal do diskuze. Čau, jak se máš? A co práce? A oni vždycky, no je to úžasný, mě to tak naplňuje, já to tak miluju. And I was going, that's amazing, I just never paid attention to it before. You should try it tomorrow, it'll shock you. A já si říkám, tyjo, to je neuvěřitelný. Jak to, že jsem si toho nikdy nevšiml? Měli byste to zítra zkusit, budete z toho v šoku. And then he looked at me and he said, you know, Brad, I never did anything out of love for money. I did it because I wanted to be free. I did things that worked. A pak se na mě podíval a povídá, víš co, Brade, já jsem nikdy nic nedělal z lásky k penězům. Pracoval jsem proto, abych byl svobodný. A dělal jsem věci, které fungují. So I could do the things that all the job people lie to themselves about. Proto, abych mohl dělat ty věci, o kterých si ti zaměstnanci akorát nalhávají. So I could go do the things that job people can't do because they're too busy lying to themselves about a career. So they never get to do what they really want to do. Abych mohl dělat to, co zaměstnanci dělat nemůžou, protože jsou příliš zaneprázdněný nalháváním si o tom, jak skvělou mají kariéru, takže už jim pak nezbývá čas dělat to, co by opravdu chtěli. I love construction, it's my background. I'm good at it. And I love it. Já třeba miluju stavebnictví, je to moje původní profese, jsem v tom dobrý, miluju to. You want to know I'm not involved in it? Because none of them are free and they all have terrible marriages. Víte ale, proč s těma chlapama nedělám? Protože nikdo z nich není svobodný a mají příšerný manželství. They're so stinking busy making money in the economy running their life that no matter whether they do good or bad, it's still a negative. Jsou tak zatraceně zaneprázdněný vyděláváním peněz, že jim ty peníze ruinujou život. A bez ohledu na to, jestli mají práce málo nebo hodně, koncový důsledek je vždycky negativní. And I finally A stopped. tak jsem s ním konečně přestal. You ready for this? Jste nachystaný? So I got involved in this business and built it so I could have a great life. A pustil jsem se do tohohle biznesu a vybudoval ho, abych mohl mít parádní, skvělý, úžasný život. And so I could have the freedom. I didn't get in to be rich. I didn't have a price. I don't have a goal of how much money to be worth. A abych mohl mít tu svobodu. Já jsem se do toho nepustil proto, abych byl bohatý. Neměl jsem cíl na to, jakýho majetku chci dosáhnout. You can take my money, you can take my materialistic things, and I like nice things. You can take it. Můžete mi vzít moje peníze a všechny moje materiální věci. A to mám rád, hezký věci. Ale klidně si je vemte. But if you come close to my freedom, you will see an animal come out of me. Ale jestli se jenom přiblížíte k mé svobodě, tak uvidíte zvíře, který ze mě vyskočí. I love Já miluju my freedom. svoji svobodu. And no matter what you do in here, you will never have freedom. A ať už budete dělat cokoliv jiného, takovouhle svobodu nikde jinde nezažijete. This business is the only thing I've ever seen that will give you total freedom. Tenhle biznis je to jediný, co jsem kdy viděl, co vám dá svobodu absolutní. Well, those diamonds still work a lot and they still go. No, ale ti diamanti pořád hodně pracujou, dívej, pořád na to musí dělat. No, you're justifying why you haven't been gone diamond yet. Ne, to si jenom ospravedlňujete, proč ještě nejste diamanti. That's what I was telling you to be careful about. That's not true. Na to jsem vám říkal, že si máte dávat pozor. To není pravda. They have so much freedom, it's unbelievable. A lot of them are very busy because they choose to be. But if they don't want to, they don't have to. Mají tolik svobody, že byste tomu nevěřili. Mnozí z nich na tom ale intenzivně pracují, protože se tak sami rozhodli. Ale oni nemusí, pokud by nechtěli. If you did that in your job, you'd be poverty. Když tohle uděláte ve svém zaměstnání, tak skončíte na mizině. I have a friend that was very successful in real estate, and he got pneumonia. Mám kamaráda, který byl velmi úspěšný v realitách, ale dostal zápal plic. This just Z happened. ničeho nic. And he made $150,000-$200,000 a year in commercial real estate, and he's done very well, and now it's kind of diving a little bit, and he was still doing pretty good. Commercial was following homes. A vydělával nějakých 150-200 tisíc dolarů ročně v obchodu s komerčníma realitama. Dařilo se mu docela dobře. Pak to začalo teda trochu klesat, ale mu se pořád docela dařilo. Ale pak komerční reality následovaly to, co se stalo s bydlením, In the market, and he got pneumonia. a právě v tu chvíli onemocněl. He thought he was just going to be in pneumonia for 2 or 3 weeks. It ended up being 4 months. Ale myslel si, že to za 2-3 týdny bude mít z krku, ale vzalo mu to 4 měsíce.
But he's making $15,000, $16,000, $17,000 a month in this business part-time. Ale krom toho vydělával na vedlejšák 15, 16, 17 tisíc dolarů ročně v tomhle biznesu. And he said, Brad, if it wasn't for this business, that last 4 months would have devastated my family. A pak za mnou přišel a říká, Brede, kdybych neměl tenhle biznis, ty poslední 4 měsíce by mi zdevastovali rodinu. And I don't know why it takes a terrible thing to happen in your life before you finally wake up. A já nevím, proč to tak musí být, že se nám vždycky musí v životě nejdřív stát nějaká hrozná věc, aby jsme se konečně probudili. So far it's going pretty good and you haven't gotten sick. You haven't hurt your back. You haven't lost a limb. You haven't got a disease yet. Zatím je to docela dobrý, že jo? Zatím nejste nemocný. Nemáte zlomenou páteř, ani jste nepřišli o končetinu. Zatím žádnou nemoc nemáte. But life does happen. No, ale život si nevybírá. And if you can't perform at work, what's going to happen to your income? A pokud od zítřka nebudete schopný pracovat, co se stane s vaším příjmem? And that's the part you keep missing. A tohle je ta část, která vám pořád nedochází. This business is amazing. It's more amazing than you understand. Tenhle biznis je úžasný. Je víc úžasný, než dokážete chápat. It's outstanding. Je výjimečný. I was in my junky little apartment and we were so frustrated. A tak jsme tak bydleli v tom malém zapráskaném bytě a byli jsme frustrovaní. We were hungry, starving, and we needed to get some food. Hladověli jsme, nebylo co jíst. My jsme potřebovali sehnat něco k jídlu. My cousin and I had nothing. Nothing. Můj bratranec a já jsme neměli nic. Nic. And we lived in Seattle right on the water in this condominium unit deal that was cheap. A bydleli jsme v Seattlu přímo u vody, v těch laciných líkusákách. And we always knew there were geese down there. A věděli jsme, že tam dole vždycky plavou husy. And my mom wasn't going to be home to Seattle for another 2 weeks to give us one cart of groceries. A věděli jsme, že máma ještě minimálně 2 týdny do Seattlu nepřijede, aby jsme si mohli nakoupit ten jeden vozík potravin. So we were Montana guys, we were hunters. Ale my jsme chlapci z Montány, my jsme lovci. So Kelly looks at me and he says, "Hey Dunk, A Kelly povídá, hele Danku, let's go kill us a goose." pojďme si ulovit husu. Well, I go, "What are you going to kill it with?" And he goes, "I got a BB gun in my closet." A říkám, no a čím ji zabijem? A on, já mám ve skříni vzduchovku. So we went through his closet and we looked for it and there was that little BB gun. Tak jsme vyházeli skříň, aby jsme ji našli a byla opravdu tam malá vzduchovka. One of the kind you pump, Taková ta natahovací. you know? Víte? And it was the older kind. Prostě starší kousek. And I said, "Well, you need a pellet." Říkám mu, dobře, ale potřebujeme brok. And he goes, "God." He goes, "I know I saw a pellet somewhere." He goes, "When I was putting my stuff in here, I heard it." A on povídá, tyjo, já vím, že jsem ho tady někde viděl. Když jsem si tam skládal věci, tak jsem ho tady zaslech. So we tore his closet apart and we finally grabbed this shoebox and we could hear it go. Tak jsme vyházeli celou jeho skříň, až jsme konečně našli krabici, ze které se ozývalo takový. Zzz, zzz. And we sat there, we got so pumped up. We go, "Oh man, buddy, God, that's awesome. We got a bullet." Tak jsme tam tak seděli a byli jsme napumpovaní. Říkáme si, tyjo, to je bomba, my máme broka. We grabbed the bullet, Tak jsme ten náboj vzali, cherished it, and put it in our pocket. opečovali si ho a dali ho do kapsy. We were so pumped up. He goes, "We got camoed up. Byli jsme z toho fakt napumpovaní. Udělali jsme si maskování, We put camo on. I was 22 years old. I put camo on my face. He put camo on his face in this statusy little condo unit. vzali jsme si maskáče, bylo mi 22 let. Já zamaskovaný obličej, on zamaskovaný obličej a vycházíme tak z toho sociálního bytu. And he goes, "Well, now if we shoot it, how are we going to get it in the water?" A on mi říká, dobře, hele, když to trefíme, jak to dostaneme z vody? I said, "We'll get something long." Well, he had a 3 iron. Říkám, tak seže něco dlouhýho. No, tak vytáhl 3 železo. Not a golf set, a 3 iron in his closet. Ne celou golfovou sadu, jenom 3 železo, který našel ve skříni. Man, we sat there and he goes, "Well, we got to be careful, you don't hunt like that in Seattle." Sedíme tam a on říká, hele, musíme být opatrný. Takhle se tady v Seattlu normálně neloví. You can get away with it in Montana, but you don't carry guns around in Seattle. No, v Montáně je to na pohodu, ale tady v Seattlu si nemůžeš jenom tak nosit flintu. So he shoved that gun down his leg, and I shoved that golf club down my leg, and we were cameling. A tak si strčil tu flintu do kalhot podél nohy, víte? A já jsem si strčil tu golfovou holi podél nohy. Byli jsme prostě v utajení. And we were sitting there, A tak se tam tak plížíme.
all the way down the hill, past the little tennis courts. The lights were on in the tennis court. Somebody was playing tennis, and we'd kind of go by each tree, you know. Celou cestu z kopce dolů prošli jsme kolem malých tenisových kurtů, byly tam zapnutý světla, někdo tam hrál tenis, takže jsme byli rádi za každý strom, rozumíte? And we'd get down by the dock and it was just slick with goose poop all over, you know, and slugs, and it's always moist in Seattle. A tak jsme se dostali až k doku, pěkně to tam klouzalo, bylo to všechno podělaný od hus, rozumíte? A od slimáků v Seattlu pořád pršelo. And we can remember walking out on the dock, kind of looking back at all the lights in the condo. It was getting late. Most of them were going to bed. A pamatuju si, jak jsme vcházeli na ten dok a ohlíželi se na všechny ty světla z těch bytů. Už bylo pozdě, většina lidí už šla spát. And we were sitting there, and we get at the end of the dock. And we go, A tak my tak zasednem, dostali jsme se až na konec doku a děláme takový and there's a little scheme of clouds out there, and God, the fog came down about 2 feet off the water. You could just barely see the water out there. Byl tam takový povlak mlhy nad hladinou. Padla tak půl metru nad vodu, takže sotva vidíte hladinu. And I'd get down and I said, give me the baby. Tak zalehnu a říkám, podej mi to baby. God, he'd look in his pocket. Tak sahá do té kapsy. I want that baby and go. Jo, tady máme ten náboj. Pojď sem, baby. I mean, we were hungry. My jsme měli hlad, chápete? I mean, you think it's funny. We didn't have money to go buy anything. We just couldn't buy a pizza. Vám se to zdá jako sranda, ale my jsme neměli peníze, aby jsme si mohli jít něco koupit. Neměli jsme ani na pizzu. We were broke, man. We were going diamond. Byli jsme na mizině, ale šli jsme na diamanty. Man, I needed a tape that week, and I needed to get some new S8 box on my shelf. And I was just trying to do whatever it took. Hele, já jsem potřeboval slyšet kazetu týdne a taky jsem potřeboval mít krabici SA8 na skladě. Zkrátka dělal jsem cokoliv bylo potřeba. And I put that little pellet in there, Tak jsem tam naládoval ten náboj, cocked it about 4 or 5 times, pořádně jsem to napumpoval, asi 4x, 5x. laid right on the goose poop, Lek jsem si přímo do husího lejna, laid down flat as I possibly could. rozplál jsem se, jak nejníž to šlo. Sat there, and I laid there and I said, keep going, Kelly. Ležím tam a plížím se, tak zalehnu a říkám, tak pojďme, Kelly. Oh, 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 oh. And here they came. A najednou začali připlouvat. Kind of a zigzag action. Vlnili se a já si říkám, bože, fakt plavou za námi. Oni se blíží. Bože, díky. Slow down. Zpomal, už jsou tady. That goose just starts coming through those little clouds. A najednou začali být vidět v oparu. And that sucker got from like that first chair, and I went. A ten mazlík vyletěl jako první a já jsem udělal jenom. And it fell over. A spadl zpátky. The wing came up in the air, and he sat there, and he was reaching for us like he was going, and we grabbed it, pulled him up. Křídlem se ještě natáhnul nad hladinu a udělal takový, jako by nám ho ještě podával ve snaze o záchranu. Tak jsme ho chytli a vytáhli. We started going like this all over the dock, and feathers were going all over, the lights were turning on, we're going, oh my God. A on sebou začal takhle mydlit po celém doku, peří lítalo všude kolem, světla se začaly rozsvěcovat, tak říkali, pane bože. We brought this little gym bag down, and trying to shove it in the gym bag, God, this goose is huge, get it in there, and we throw it in there. Vzali jsme sebou malou sportovní tašku, ta husa i celou zalehla. Říkáme, sakra, ta husa je obrovská, narví to tam, dělej. Tak jsme to tam nacpali. No, we barely zipped it up, a leg would pop out, we tried to show the leg back, and keep throwing zipping that sucker up. Jenomže ono to nešlo zapnout. Jedna noha mu koukala ven, tu nohu musíme schovat. Tak se tam toho zmetka snažíme zazipovat. And we get that thing, Pak natlačíme výstroj do kalhot, and we go back to the apartment. prcháme zpět do bytu, Fast we possibly could. jak nejrychlejc můžeme. We got to the apartment, Došli jsme dom, cooked that sucker up. uvařili jsme ho We mazla ate every teeny bit of it. We sucked on every bone for half an hour. a snědli jsme každý malý kousíček, každou kůzku jsme jí zucávali půl hodiny. And went and showed the plan that night. A pak jsme se zbalili a šli jsme ukazovat plán. And if you want to be free, A jestli chcete být svobodní, if you want to be financially independent, jestli chcete být finančně nezávislí, then show the plan. tak ukazujte plány. Because if you will show the plan, Protože když je budete ukazovat, you'll be free. budete You svobodní. do Udělejte whatever cokoliv it takes. je potřeba. God bless you. Bůh vám žehne. Dnes jsme sem byli pozvaní proto, abychom vám dali naději.
Naději. Protože pokud my jsme to zvládli, tak víme, že vy to taky zvládnete. Vaše nejlepší roky jsou před vámi. Můžete mít cokoliv, o čem jste kdy snili. Všechno je tu pro vás. My jsme sem byli pozváni proto, abychom vám dali naději. Neměli jsme žádné peníze. Měli jsme v srdci naději. Stálo to za to? Investoval bych do toho znovu. Najistil bych 2x více mil, udělal bych 2x více plánů, udělal bych 2x tolik a z mého pohledu to stojí za to. A jsem tu proto, abych vám řekl ta slova, která Dexter Yeager opakoval mě, když já jsem nevěřil, že jsem schopen to zvládnout. Johne Stormzy, ty to zvládneš. Drž se toho, protože na to máš. Dexter Yeager se mi podíval do očí a řekl, udělej cokoliv je potřeba. Stojí to za to, udělej cokoliv je potřeba, stojí to za to. Tohle je to místo, kam všichni chlapi chtějí investovat svoje úsilí. Nepouštěj to, máš na to. Máš na to. Tady máte tu nejlepší příležitost na vydělávání peněz na celé planetě. Tečka. Tak to je. Tady to máte. Musíte to dostat do sebe, aby to z vás zářilo a lidi viděli, že tam je charisma, že tam je něco speciálního, že je něco v těch očích toho člověka, že tam je kouzlo, že tomu věří tak moc, že tohle je ta nejlepší příležitost, tohle je vaše nejlepší chvíle. Máte na to, abyste uspěli v tomhletom biznise. Běžte a dělejte to. A já jsem tady proto, abych vám řekl ta slova, která Dexter Yeager říkal mě, když jsem sám sobě nevěřil, že zvládnu tenhle biznis. Johne Stormzy, ty to zvládneš. Drž se toho, protože na to máš. Dexter Yeager se mi podíval do očí a říkal, Udělej cokoliv je potřeba. udělej cokoliv je potřeba. Stojí to za to. Do tohohle chtějí všichni chlapi investovat své úsilí. Nepouštějte to, máte na to, máte na to. Máte na to. Dexter Yeager se mi podíval do očí a řekl, Ale ty to zvládneš. Ty na to máš. Měj velký sny. Natáhni se. Věř si. Jseš vítěz. Ty na to máš. vaše nejlepší léta jsou před vámi. Všechno je tady pro vás připravený. Je to pro vás. Jsou tady nástroje na hraní, krby k zapalování, jídla s přáteli k jezení, letadla k létání, hory k lezení, výšky ke stoupání, kopce k lyžování, zahrady k vysázení, ostrovy k přebývání, obrázky k malování, rodiny k milování, děti k vychovávání, dovolené k vybírání, kamarádi v biznise k užívání, křišťálové modré vody k plavání, západy slunce k pozorování, tance k tancování, hudba ke zpívání, děti na chování a mnohem víc. A já jsem tady proto, abych vám řekl ta slova, která Dexter Yeager řekl mě, když jsem si nemyslel, že to zvládnu. Ty na to máš. Ty na to máš.